Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se podíváme na nový Apple produkty. iPad 10. generace, iPad Pro M2 a Apple TV. Mimochodem, všechny nové produkty můžete předobjednat u iStyle.cz. Nový Apple produkty, který Apple vydal takým tím tichým updatem, to znamená, neudělal k tomu keynote, nebyla k tomu žádná velká sláva, na YouTube najdete 10-minutový video, kde vysvětluje nový iPady Pro, o Apple TV vlastně plus minus nic moc nenajdete, takže zjevně je to takový ten tichý update, kde nutně nejde o to upgradeovat lidi, kteří si koupili předchozí generaci toho produktu, ale spíš lidi, kteří před Vánocema přemýšleli, že si chtějí koupit iPad Pro a nemají předchozí generaci nebo nemají nový iPad a chtějí si koupit iPad, a tam si myslím, že ty produkty aktuálně cílejí. Myslím si, že pokud máte iPad Pro M1, že nedává moc smysl upgradeovat, nebo vlastně myslím si, že vůbec, i když je tam jedna zajímavá feature. A zároveň u každého toho produktu jsou nějaký zajímavé novinky a každý ten produkt je trošku kontroverzní. U každého toho produktu, u každého jednoho z těch tří vám řeknu jako věci, které mě trošičku zarazily. Tak to pojďme rozebrat, komu to dává smysl, komu to nedává smysl a komu jsou ty produkty určený. A začnu iPadem. iPad 10. generace. Je to vlastně takový ten entry iPad. Je to takový ten první iPad, který si koupíte, nebo koupíte vlastním dětem, nebo prostě chcete poznat ten ekosystém. Mimochodem, Apple pořád prodává iPad 9. generace, tu předchozí variantu s Touch ID, s tím klasickým designem, která je pořád dostupná, je to ten nejdostupnější iPad a pořád je na trhu. To znamená, to, co včera uved, ten iPad 10. generace, jakoby trošičku skok nahoru, drží si ten nový design, který známe z iPadu Air a nebo z iPadu Pro, to znamená už menší rámečky, Touch ID je na straně, nemá Face ID, to znamená pořád používáte tlačítko, ale to tlačítko je navně toho pláště a má velmi zajímavou funkci, a to je kamera, která najednou není na straně, ale je nahoře, respektive když předtím byla nahoře, tak teďka je na straně, jestli mi rozumíte, na té širší straně toho iPadu, kde to Apple prezentoval jako způsob komunikace. A musím se přiznat, že mi to dává smysl. Já když s iPadem používám jakýkoliv FaceTime nebo něco podobného, tak ta kamera na straně je vlastně jako divná a to, že je nahoře, mi dává velký smysl. Takže jako jeden bod, super, je to logičtější. Druhá věc, Magic Keyboard Folio. Nový obal, nový pouzdro, který Apple nabízí, který je rozpojitelný, to znamená, můžete mít samotný stojanek jenom na iPad, když nechcete mít klávesnici, nebo k tomu ještě magneticky připnete klávesnici a používáte ji, trackpad a tak dále. Je to to, co dneska u iPadu tak trošku očekáváte, že to je dotykový zařízení, máte tam klávesnici, máte tam trackpad, můžete připojit myš, anebo můžete připojit pencil, k čemu se ještě dostanu. Ale obecně se mi líbí tady to rozšíření, ale je to jiný nový příslušenství, než který jsme doteďka znali. Dává smysl a vlastně ten iPad jako teďka hodně konkuruje iPadu Air. Myslím si, že pro řadu lidí bude jako zajímavý přemýšlet, jestli chtějí Aira, a nebo jestli jim vlastně stačí ten iPad 10. generace. A musím se přiznat, že ten iPad 10. generace mi pro běžného uživatele dává velký smysl. Je tam USB-Cčko a je tam podpora Apple Pencil. Apple Pencil první generace. To je takový ten pencil, který má lightning konektor a nabíjí se ze strany. Nebo nabíjel se ze strany, akorát, že u nového iPadu se ze strany nedá nabíjet, protože tam je USB-C a ten pencil má lightning. Takže Apple vymyslel adaptér. Adaptér z lightningu na USB-C, který se samostatně prodává za $9. Vy ho dostanete, jestli jsem to správně pochopil, v balení s tím novým iPadem. A můžete si vzít jako USB-C na USB-C kabel, ten dá to iPadu, dá tam ten adaptér, dá tam ten pencil. Což je něco, co jako na internetu samozřejmě chytlo jako velkou vlnu, memečka a tak dále. Rozumím té rozporuplnosti, řada lidí komentuje to, že se už předtím nabíjel Apple Pencil ze strany. Je to trošku podobné, jako když se mluví o Apple myši, která se nabíjí ze spoda, a taky spousta lidí to komentuje. Na druhou stranu úplně otevřeně, to, že se ta myš nabíjí ze spoda, anebo to, že se nabíjí ten Apple Pencil z boku, ono ve chvíli, kdy to stejně nepoužíváte, protože to během pár minut nabít na další hodiny používání, není zas až takový problém, ale chápu, že to vzbuzuje jako určitý emoce. A tady to už je ta kontroverze, která u nového iPadu bude jako panovat a určitě se to bude jako hodně komentovat, nebo už teďka se to hodně komentuje. Nový barvy, pastelový, myslím si, že iPad už dneska je hodně nástroj, produkt, který vybíráte i podle designu. Za mě ty barvy jsou fajn a jdou vlastně jiným směrem, než jde samozřejmě iPad Pro nebo iPad Air. Pár detailů, které ještě potřeba zmínit. Podpora 5G. Což je důležitý, pokud preferujete variantu celulár, 64 nebo 256 GB. Není tam M1 čip, ale je tam A15. To znamená, nemáte tam plný výkon, jako dostanete u Aira nebo následně u Pročka. Co se týče displeje, úhlopříčka 10,9 palců jako u iPadu Air, ale iPad Air má mnohem pokročilejší displej.
iPad 10. generace má, co se týče kvality a technologického zpracování, stejný displej jako iPad 9. generace, akorát, že má větší uhlopříčku. Vedle 5G má podporu Wi-Fi 6 a Bluetooth 5.3, což je novinka oproti předchozí generaci. Když se vrátíme ještě ke kameře, co je velmi důležitý, že iPad 10. generace má v podstatě technologicky stejnou kameru jako iPad. To znamená, pokud je pro vás důležitý focení, a nebo skenování dokumentů, čokoliv, a chcete mít co nejvyšší kvalitu, tak bych nekupoval iPad 9. generace, který má opravdu 8 megapixelů základní kameru, tady máte 12 megapixelů se všema funkcemi, které najdete i v iPadu Air. Čili to je nový iPad 10. generace. Myslím si, že logicky tam Apple nechal ten předchozí iPad, aby byl pořád co nejdostupnější iPad pro toho, kdo si chce teď koupit svůj první iPad. Tady ten update mě dává smysl, pokud jste ochotní si předplatit na ten základní model. Z hlediska velikosti displeje, kamery, toho stojánku a tak dále. Apple Pencil je trošičku kontroverzní, ale myslím si, že Apple se snažil dostat synově mezi iPad 9. generace a iPad Air. A to se mu ve finále povedlo. Druhým novým produktem je iPad Pro, kde je, řekněme, jenom pár vylepšení. Myslím si, že to není úplně update pro lidi, co mají M1 iPad Pro. Tady máte M2, zrychlení Apple říká 15%, z hlediska CPU, z hlediska GPU je to myslím něco kolem 30%. Je tam M2, jestli jsem správně pochopil, tak to není tak výkonná dvojka, nebo je lehce potaktovaná oproti tomu, co najdete v MacBookích, což je ale jedno, protože i M1 na iPadu je vlastně neuvěřitelně šíleně výkonná mašina, že prostě ten procesor vlastně strašně předbíhá ten hardware jako takovej. Věc, která mě přišla extrémně zajímavá a je víc softwarová, ale týká se jenom novýho iPadu, je funkcionalita z hlediska Apple Pencil Hover, kdy v podstatě vy se hýbete tím Apple Pencilem na displejem a pokud jste nějakých 12 mm, tak v podstatě on vám tam potom ukazuje, kde se jako dotknete toho displeje, jo? Tam to bylo hezky vidět u omalovánek, nebo omalovánek, vykreslování něčeho, že vlastně ještě předtím, než uděláte tu čáru, tak už vidíte, kde přesně bude a můžete zacílit, než se dotknete toho displeje. Není to něco, co byste u tabletu neviděli někde jinde, ale je to vlastně moc pěkná funkcionalita. Zajímavé je, že to Apple přijde jenom do té M2, ale logicky to asi souvisí s tím, že primárně chce ten produkt prodávat. Z hlediska displeje u obou těch variant 11 a 12,9 palců máme stejný displej, protože máme promotion 120 Hz, což je něco, na co když se jednou zvyknete, tak je velmi těžký pryč, odejít od toho. Kamery máte stejný, akorát, že novej iPad Pro podporuje Smart HDR 4 u fotek, to znamená vyšší kvalitu HDRka, předchozí podporuje Smart HDR 3. To, jak to bude v reálu vypadat a jak velký rozdíl, zatím nedokážeme říct. Věc, která může být zajímavá, pokud vás primárně zajímá natáčení videa a střech videa, je podpora ProRes formátu, což je pořád komprimovaný formát, ale vlastně jako profesionální formát, kde ta komprese není tak veliká a se schopný s tím formátem lépe pracovat. Můžete rovnou natáčet na tom M2 iPadu, takže jste možná, pokud jste na to video koukali, jak jste viděli, jak tam mají ty iPady Pro v takových těch velkých gimbalech a natáčeli rovnou videa a rovnou dělali i edit na tom, nebo rovnou z toho iPadu ty videa sdíleli. Samozřejmě otázka, jestli ta kamera, která tam je, vám stačí na ten ProRes, ale za dobrých světelných podmínek pravděpodobně ano. A je to věc zase kombinace těch kamer, které tam jsou, a toho M2 procesoru. S tím souvisí i podpora aplikací, třeba DaVinci Resolve budete moct stáhnout na nový iPad Pro M2 a rovnou v podstatě stříhat video na tom iPadu, kontrolovat barvy a tak dále, což zase vzhledem k kvalitě toho displeju dává celkem smysl, zvlášť jako na nějakou mobilní editaci. Z hlediska konektivity tam máme vylepšený Wi-Fi a 5G, takže můžeme za určitých podmínek předpokládat i vyšší rychlosti z hlediska downloadu a uploadu, ale samozřejmě záleží, jakou budete mít infrastrukturu. iPad Pro má pár vylepšení, ale jsou to za mě fakt jako víc jako malý evoluční věci. Není to revoluce, není to nová generace toho produktu, ale je to spíš takový jako 2022 update. Třetím produktem, který se dostal vylepšení, je nová Apple TV a i tady najdeme pár novinek a pár drobných kontroverzí. První věc, nová Apple TV nabízí A15 čip místo A12, to znamená výkonnější procesor, což přesně vede otázku, k čemu ho tam potřebujete. Jsou to hry, jsou to aplikace, které používáte. Já vlastně Apple TV používám primárně na sledování filmu, zcela upřímně. Prostě nakupuju filmy ve vysoké kvalitě, mám Apple TV napojenou přes HDMIčko do televize, používám Dolby Vision, který podporovala i předchozí generace Apple TV. Apple teďka v nový Apple TV přidává HDR10+, což je fajn pro ty z vás, který máte televize, který tenhle formát podporují, protože většina televizí buď to mít Dolby Vision nebo HDR10+, a pokud chcete Apple TV používat jako primární centrum, tak prostě potřebujete, aby bylo kompatibilní. Takže to je důležitý update, zvlášť pro ty z vás, který máte televizi, která HDR10+ vyžaduje. To je jedna věc. Apple TV je prodávána teďka ve dvou variantách. Levnější a dražší. Ta levnější nemá vzadu Ethernet a nemá podporu Threadu. A má 64 GB, zatímco ta dražší má 128 GB kapacity.
Znovu otázka, jestli to potřebujete nebo nepotřebujete. Já vlastně na Apple TV vůbec hry nehraju, ani moc aplikace neinstalu nebo málo, takže 64 GB si myslím, že by mi bohatě stačilo. A je ta dražší varianta je pro mě zajímavější jednak kvůli Ethernetu a hlavně kvůli podpoře Threadu. Pokud nevíte, co je Thread, tak to je nová technologie, která se týká chytrý domácnosti. Je to něco mezi Bluetooth a Wi-Fi. A pro podporu platformy, která se jmenuje Matter, je to extrémně důležité. To znamená, pokud chcete používat chytrou domácnost a mít Apple TV jako centrum a nemáte HomePody mini, tak bych určitě koupil radši tu dražší. Přijde mi to do budoucnosti lepší, přijde mi to lepší i z hlediska nějakého resellu. Myslím, že tam bude rozdíl pár stovek, 7, 8, 9 stovek a myslím, že určitě má jako větší smysl koupit tu dražší variantu, nebo aspoň tak já nad tím budu přemýšlet. Další věc, která je zajímavá, je, že dálkový ovladač má aktuálně podporu USB-C, to znamená, už nemá Lightning, takže víte, že Apple postupně ty produkty jako předělává na USB-C jako takový. A nová Apple TV nemá větrák. A vlastně až když jsem to četl, jsem si uvědomil, že v Apple TV je větrák, jenom jsem ho nikdy neslyšel. A je o 50 nebo o 30% lehčí, což je taky úplně vlastně jako nepodstatný, protože tu Apple TV máte většinou hozenou, buď to přelepenou někde na televizi nebo schovanou někde ve skříni. Asi s ní necestujete, ale kdyby náhodou ano, tak máme nižší váhu. Jen mimochodem, předchozí generace Apple TV 4K sice neměla podporu HDR10+, ale měla Thread, podporu Threadu v obou těch variantách. Jo? U té novější generace vlastně v té levnější variantě není. Tak jako hodně zajímavý rozhodnutí, proč Apple tohle udělal. No a to jsou včerejší novinky. Za mě, Apple TV, pokud máte televizi s HDR10+, dává smysl, koupil bych větší variantu s Threadem. Pokud máte Apple TV starší, která nemá podporu Thread, anebo nedej bože nemá podporu 4K, taky dává smysl. Co se týče iPadu Pro, myslím si, že pokud jste si chtěli koupit iPad Pro a doteďka jste to neudělali, tak teď logicky máte jako důvod, pokud iPad Pro máte předchozí generace, asi bych ještě počkal o jednu generaci, pokud tam nejsou vložené funkcionality, které jsou pro vás extrémně důležité. Klasický iPad si myslím, že je zajímavý pro lidi, kteří používají iPad do školy, na takovou jako základní práci a jsou schopni zkousnout tu vychytávku ziska Apple Pencil první generace. Zajímá mě, jak vidíte včerejší keynote vy, co vás zaujalo, co vás nezaujalo a jak kontroverzní podle vás byla. Těším se na vaše komentáře, odebírejte, lajkujte a mějte se fajn, ahoj!